Toto je nějaký šohajek. Odkud je? Odkud je? Tady z Brušánek. Brušánek. A bude také? Také bude. Šohaj. Tatínek chodíval v kroju? Tatínek nechodíval, a taky bude jeden den. Spolu, jo. Kde je maminka? Ano. Maminka. Co říkáte na hory tady v Plušánkách? Jak se vám to tady líbí? Jako domácím. Jste domácí? Nejste domácí. Nejste? Ne, jsme Brňáci. Brňáci. A tatínek je z Plušán? Aha. Je domácí. Aha. Tak to jo, já si myslím, že vy jste z Plušánek. Ne, já jsem daleko. Zdaleka. Tak je náš dobré všecko, je? A vy jste byla starka, když jste byla Starka ne, ale v kroji jsem chodila. A už teďka ne. Jak jste se vdala, tak už ne. Ano, tak. Je to pravda, že? Je to pravda. Tak a manžel neříká, manželko, půjdeš do kroja? Ne, už nemůže. Už ne? Manžel neříká nic, manželka má vždycky si pravdu. Manžel poslouchá. Tak ahoj, jak se jmenuje? Savas Karakevas. Jo, to je nějaké řecké jméno. A vy jste Řek. A moja žena chce na dovolenku do Bulharska, já říkám, pojďme do Řecka. A že to v Řecku je to, v tom Řecku je to lepší jak v tom Bulharsku. Jak si to A není tam kriza? Není. Je to dobré, je to vyřešené. A jezdíte v dom každou chvilku? Je to dobrý. Tak mě pozdravte něco na kameru do Řecka, pošlite nějaký pozdrav. Φιλιά πολλά από το χωριό εδώ σε εσάς όλους. Καλημέρα σας, welcome. Tak děkuju.